Krásný, genderově vyvážený večer. Moje jméno je Matěj Gregor a zdravím vás z Ostravy u třetího dílu našeho pořadu Ověřené zprávy. A o čem se budeme bavit v dnešních zprávách? Předseda Pirátské strany Ivan Bartoš se sešel s premiérem Petrem Fialou. Vyčítal mu personální obsazení ministerstva spravedlnosti. Pirátům se nelíbí ministr Blažek. Soud osvobodil učitelku Martinu Bednářovou, která před rokem a půl dostala výpověď a obvinění za to, že s dětmi mluvila o ukrajinské válce a říkala, že se v Kyjevě nic neděje. Jak to celé dopadlo? Česko nadále bojuje s nedostatkem léku. Ministr Válek z TOP 09 nezvládá situaci na ministerstvu zdravotnictví a už po třetí za krátkou dobu máme v Česku výpadek důležitých léků. Piráti na svém vnitřním fóru odhlasovali, že ministr Pavel Blažek, který řídí rezort spravedlnosti, ohrožuje důvěru ve vládu. Celou anketu zahájila europoslankyně Pirátů Markéta Gregorová, což jak často říkám je pouze nešťastná shoda jmen. Pirátům, ale i dalším kritikům ministra Blažka vadí na ministru spravedlnosti hlavně to, že je zapletený do korupční kauzy v Brně, která odstřelila už několik politiků z ODS. Vadí jim také to, že podle nejnovějších informací měl ministr Blažek nahlížet do interních spisů, ke kterým by neměl mít přístup. Ovlivňovat by měl také některé žalobce. Pirátský předseda Bartoš se sešel kvůli situaci s Petrem Fialou. A jaký byl výsledek celého jednání? Absolutně žádný. Petr Fiala pouze ujistil Piráty o tom, že v případě, kdyby ministr porušil některý zákon, bude okamžitě odvolán a dokonce slíbil i to, že si s ministrem Blažkem promluví. A znovu se ukázalo, že role České pirátské strany ve Fialově vládě se rovná svíčce na narozeninovém dortu. Je to k ničemu, stojí to peníze, ale dětem se to líbí. Osobně mě překvapuje, že Pirátům nevadilo angažování ministra Blažka v době, kdy vláda začínala. Ve vládě je 2 roky, ministrem za ODS byl i v minulosti a pořád je to starý dobrý Don Pablo. Líbí se vám naše živá vysílání anebo naše videa, jako jsou třeba Ověřené zprávy? Podpořte nás drobným finančním příspěvkem. Kdyby každý, kdo sleduje tuhle zprávu, podporoval naši tvorbu 50 až 100 korunami měsíčně, dokázali bychom naše videa i streamy dostávat mezi stovky tisíc dalších lidí, ke kterým se jinak nikdy nedostanou. A to stojí za to, co říkáte? Podpořit nás můžete kartou i převodem na stránce www.odchod.eu/darujte. Všechny dárce rádi odměníme. Díky za vaši podporu. Soud osvobodil učitelku Martinu Bednářovou. Ta byla vyhozena krátce po začátku ruské invaze na Ukrajinu, kdy s dětmi ve třídě rozebírala válku na Ukrajině a tvrdila, že se nic neděje. Jeden ze studentů si ji nahrál. Poté došlo k vyhození Martiny Bednářové ze školy a k následnému soudu, který se táhl rok a půl. Pražský soud nicméně řekl, že z nahrávek není dokazatelné, že by se Martina Bednářová uchylovala k popírání válečných zločinů. Některé věci do školy nepatří a soud konstatoval, že dostatečným potrestáním bylo samotné vyhození Bednářové. Ta se odvolávala na to, že je zkušená kantorka, která v životě neměla problémy se zákonem a celá kauza, která vznikla zveřejněním nahrávky na internetu, jí zničila dosavadní život. Rozhodně souhlasím s tím, že politika ani názory učitelů do školy nepatří, a to říkám jako budoucí učitel. Nicméně mě překvapuje, že politikům nevadí, když do školy chodí politici, jako v minulém díle Markéta Pekarová Adamová, nebo organizace, které děti chodí přesvědčovat o tom, že je v pořádku, když mají 20 pohlaví, nebo se identifikují jako bojové letadlo. Do školy také chodí evropské neziskovky, případně Člověk v tísni, které děti neustále přesvědčují o tom, co je pravda a co lež. Tohle podle mého názoru ovlivňuje děti daleko více a daleko intenzivněji než výlev jedné učitelky z pražské školy. Naprosto nepochopitelné je, že se státní zástupce na místě odvolal a celá kauza, kterou platí čeští daňoví poplatníci, bude pokračovat. Co si o situaci v českém školství myslíte vy? Setkali jste se někdy s tím, že některý z vašich učitelů prezentoval svůj politický názor v hodině? A jestli jo, napište nám, jaký názor to byl. Už letos při chřipkové epidemii, která měla nevídané rozměry, trápil Českou republiku výpadek antibiotik. Pro antibiotika i drobné létky se buď čekaly dlouhé fronty, a nebo se jezdili nakupovat do zahraničí, třeba do Polska. Ministr Válek tehdy vehementně přesvědčoval veřejnost o tom, že k žádnému problému nedojde, a aby zvýšil svou důvěru, rozhodl se, že dá dokonce ruku do ohně. Já jsem připraven dát ruku do ohně za to, že opravdu nedošlo a nedojde k ohrožení zdraví žádného občana České republiky. Jenže k problému došlo. A problémy se začaly týkat čím dál většího počtu lidí. Rodiče neměli pro své děti dostatečné léky, sirupy na kašel, čekali se dlouhé fronty a všechny lékárny hlásili vyprodáno. To už pan minister nevydržel a z ruky do ohně přešel rovnou k tomu, že dá za to, že se situace zlepší, hlavu na špalek. I kdyby se nepodařilo včas přijmout legislativu, kterou dá
dávám teď do vlády a která by se měla týkat nějakých těch skladů, zásob těch léků, tak máme několik dalších cest a jsem si prakticky na 100% jistý, že na podzim situaci budeme mít v České republice pod kontrolou. Připravili jsme legislativu, která to zaručí a ano, jsem ochoten dát hlavu na špalek, že situaci na podzim budeme mít pod kontrolou. Nyní se pohybujeme v červnu a když ministr Válek stále, pravděpodobně s ohořelou rukou a hlavou na špalku, zastává post ministra zdravotnictví, došlo k dalšímu důležitému výpadku. Tentokrát chybí léky na střevní potíže. Všem známý Endiaron. Abychom pana ministra jenom nekritizovali, za současný výpadek může hlavně to, že na trhu chybí účinná látka. Výrobci ale říkají, že dostatek léků, včetně Endiaronu, bude až někdy v lednu. Celá tahle situace ale bohužel podtrhuje špatné ministrování ministra Válka z TOP 09, který patří k jednomu z nejméně populárních ministrů v celé vládě. A proč tomu tak vlastně je? Například v době, kdy Českou republiku začal trápit výpadek léků, případně nedostatek kapacit v některých nemocnicích, a rozhodl se ministr Válek, že bude informovat občany o tom, jak skvělá je smlouva, kterou uzavřelo ministerstvo obrany v čele s Janou Černochovou o obranném paktu se Spojenými státy. Situace je o to vtipnější, že právě Vlastimil Válek patřil k lidem, kteří vehementně kritizovali vládu v době covidu, neustále lípali do Andreje Babiše, měli nejlepší recept na očkování, nejlepší recept na opatření, nejlepší recept na každý problém, který ve zdravotnictví byl. Teď, když je Vlastimil Válek u moci na ministerstvu zdravotnictví, dočkáváme se akorát zavírání pohotovosti, diskuze o tom, že se zavedou poplatky u lékaře a výpadku některých důležitých léků. To je výsledek vládnutí slavné TOP 09. Slavná Windfall Tax. Na závěr se můžeme pobavit zprávou o Windfall Tax, neboli daní z mimořádného příjmu, které se měla týkat například bank nebo dalších firm, které v době války vydělávají velké peníze. Ministr Stanjura počítal s tím, že když mimořádně zdaní energetické společnosti, ropné společnosti a banky, vynese to státnímu rozpočtu až 100 miliard korun, které spasí náš rozpočet. Nápadu tehdy tleskala celá pražská kavárna, ekonomičtí experti chválili Stanjuru za odvážný krok. A jaký je výsledek celého tohoto kroku? Při nejvyšších odhadech by mohlo dojít místo 100 miliard k výdělku sotva 30 miliard korun, a to v případě, kdy vláda nastaví hranici daně na tu nejvyšší možnou. Je tak jasné, že na žádné mimořádné daně ani spásu státního rozpočtu se bohužel těšit nemůžeme. Každý z nás, který měl soudní rozum a soudní názor na to, co budou banky dělat, to očekával. Většina zisku totiž zůstane k zahraničí. Podle posledních informací se všem českým bankám, které na území České republiky podnikají, snížil zisk. Čím to je? Místo toho, aby banky platily daň za to, že vydělávají příliš moc peněz, rozhodli se raději zrekonstruovat své pobočky, zvýšit platy zaměstnancům, obměnit vozový park nebo investovat do dalších cenných papírů. Tím se zisky bank oficiálně snížily a nemusí tak danit téměř žádnou částku. Ministru Stanjurovi gratulujeme k dalšímu obrovskému úspěchu a věříme, že bude v současné situaci pokračovat. Třeba se do podzim dočkáme i státního bankrotu. To by bylo pro dnešní díl ověřených zpráv úplně všechno. Já vám děkuju, že jste dnešní díl sledovali a budu moc rád, když ho podpoříte lajkem, odběrem na náš kanál a nějakým komentářem, ve kterém nám napíšete, co se vám líbilo a co můžeme naopak do příště zlepšit. Já se na vás budu těšit jako každou neděli ve 20.00 na živém vysílání a v úterý ve 20.00 u dalšího dílu ověřených zpráv.